Dámy a pánové, naším dalším hostem je Tonko Mardešič. Pan doktor Tonko Mardešič je specialista na, jak to říct teďko, moderně a přitom tak, jak se to má? No, moderně. Umělé oplodnění je postaru, nově se říká asistovaná reprodukce. Asistovaná reprodukce. Umělé oplodnění je jako vlastně... To je všechno. To je vlastně všechno. Prosím vás, jak to teď vypadá s tím umělým oplodňováním? Jde to? Jo, no, báječně. Takhle. Zásadní rozdíl... U těch dětí po mimotělním oplodnění je v tom, že je to výsledek týmové práce. Týmové, jo. On vlastně, to dítě by mohlo pak chodit do toho týmu, jim poděkovat jako nejen rodičům. Ty vlastně tam mají druhořadou roli trošku. Hlavně no. Panu doktorovi budeme poděkovat. Ono je to ještě složitější. Jo. On dneska těch tatínků může být víc, i maminek můžeme být víc. Je to složitý. No počkejte, a teďko jenom já, co vím, tak jako běžný informace, ty muži jsou čím dál méně plodný. To je pravda. Čím to je? Jako degenerace? No, ono se možná neúplně ví, že dneska hlavní indikací pro tu asistovanou reprodukci nejsou problémy na straně žen, ale na straně mužů. Opravdu? Já myslel, že na pobráci. No, no, už je to tak. No. A pamatujete, jak to dřív bylo, když nemohla mít dítě, musela z domu? Nedá mu dítě. No, to se právě říkalo, že ona mu nedala syna, ano, nedala mu dítě. Nedala mu ale dítě. My dobře víme, že už tenkrát to bylo půl na půl. A dnes je to ještě horší. Jako v neprospěch chlapa, jo. Hmm. A co je? Co je s nima? Jako? Nebo co tam chybí? No, tak ono, jako pro média jsou... atraktivní, takový ty slipy se mluví a tak, ale jo. To není pravda. Není to protože... pravda. No, tady si budeme říkat pravdu, ať nalejeme čistý víno. Protože... Čili slipy v tom já jsem si jistý, že kdybychom začali chodit ve skotských sukních a k tomu bez prádla, takže by to tu plodnost nezvýšilo. Nezvýšilo. To ne. No, ale oni dneska lidi si všechno čím dál víc organizují kvůli práci a tomu. A tohle už se taky stalo takový jako organizovaný. Dítě budeme mít příští rok na podzim, kluka. Jako všechno se takhle organizuje a plánuje, tak ono to do toho zapadá. No, no právě. A to je ten problém. Jo? Protože to je ta druhá část toho problému. Protože ta první, proč máme tolik práce, je to, že ty chlapy teda jsou čím dál tím horší. A druhá část... Říkejme slabší. No, jo. A no, jsou slabounky. No, no on... Přechý, nedá... no. V přírodě jsou stovky milionů spermí a jedno vajíčko. A je fakt, že my se dostáváme do situace, kdy máme k dispozici víc vajíček než spermí, kterými bychom ta vajíčka mohli oplodnit. To je pravda. Jakože je plno spermí, ale oni jsou vesměs k ničemu? Nejsou žádný. Jak nejsou žádný? No, tu jednu chudinku tam ten embryolog třeba 2 hodiny hledá, než ji najde. No nejsou, a ty ostatní tak, ale nemá jednu spermi, no, ten muž. No někdy i tak, i ta, až někdy, tak. Někdy on má jednu spermi, chudá. No. To nesmíte to říkat tohle nikde potom? Tenhle má jednu. No ne, to nemůžem, ale by se mu říkalo jedno spermák, ne? Existuje... Prej seš jednička, Jardo. Existuje bonmot, že neexistuje neplodný muž, protože tu jednu spermii my najdeme skoro vždycky. Jo, tak to je dobrá zpráva. No, pardon, kolik vy jich potřebujete? No fakt tu jednu. Stačí jedna? No. A jedno vajíčko? Hmm. No tak co děláte s tou takovou vědou? Mám spermy, vajíčko. No ale vy jste mi nenechal domluvit. Promiňte. To je ta druhá část právě, že jednak jsou to ty muži, ale k tomu těhotenství jsou většinou 2 zapotřebí. A ty ženy chodí čím dál tím později. Rok od roku se zvyšuje věk, kdy ty dámy vlastně se snaží otěhotnět.
nějakou dobu trvá, než zjistí, že je problém, pak nějakou dobu trvá, než přijdou k nám na léčbu. A já v podstatě každý týden vidím dámu, která je 45 a říká, že začíná přemýšlet o miminku. Začíná přemýšlet. No, abych řekl, tak přemýšlejte, no. To je jediné, co s miminkem můžete dělat. No to se tak... nám to teda posunulo. Čili na penzi, že by si nechala jako... No, protože... Oni to chtějí mít jako ale chlapi. Ale zaplať pánbu máme zákon, který říká, že léčit nad 50 se už nesmí. Nesmí. Takže tam je stop. Teda v tom vašem oboru jako. No, v našem oboru. Se mi ulevilo. A když dojde na tu asistovanou reprodukci, tak vy odeberete tomu pánovi tu spermii? No, nebo on ty... dodá spermie. On je sám přinesl? Na to nemáme lidi, on dodá spermie. Čili vy řeknete, zítra ráno nám to přineste a vy to potom... No, to je tak, že ten den, kdy se provede odběr vajíček u partnerky toho muže, tak v ten samý okamžik potřebujeme spermie, abychom ta získaná vajíčka mohli oplodnit. Ano. To se děje v laboratoři a většinou za 5 dnů, poté, co sledujeme vývoj oplozených vajíček, neboli embryí, tak poté ta krásná embrya vrátíme té ženě do dělohy. Jo, a ona, když to dobře jde, tak za 14 dnů má v ruce 2 čárky na testu a ví, že je těhotná. No a teďko, co mě zajímá, on přinese a nic tam není. A ona řekne, dobře, ale já chci miminko. No, přinese to, ne, to jako... My napřed testujeme, takže no. To my víme dopředu, že jako není. A pak takže je... tomu neříkáte, aby něco nosil. A... Řeknete, s váma si promluvím na chodbě potom. A pak samozřejmě, když není, tak se snažíme zjistit, proč není. A když zjistíme, proč není, tak se dá eventuálně přemýšlet o tom, že tu jednu tam někde najdeme. Ale... No a vy nemůžete vzít náhradní někde? No můžeme, to ano. Může, no, máme protože, tady Jardu. Protože tady je teď asymetrie taková. Mm-hmm. No, protože když není, tak samozřejmě můžeme vzít vedle. Ale jak jsem říkal, nám stačí ta jedna spermie a tu najdeme jako velmi často. Čili poptávka po dárcích spermí neustále klesá. Řekl bych, klesá tak dramaticky. Tak já si sliboval, že by to mohl být kšeft. Ale, na ale potřebujeme dárce. To se pak domluvíme vzadu. Ale na druhou stranu dramaticky stoupá poptávka po darovaných vajíčkách. To jsou právě ty ženy, co v těch 45 začínají přemýšlet o tom miminku. Tak bohužel to jsou ženy, které přijdou tak pozdě, že my už pouze můžeme konstatovat, že ani to jedno vajíčko, o kterém jsme mluvili, u nich nemůžeme získat. A tam pak, pokud teda ta žena se nerozhodne, že bude dobrovolně bezdětná, nebo se nerozhodnou pro adopci, tak jediné racionální řešení je dárcovství vajíčka. A dárkyně málo. To znamená, i když jich je dost, tak pořád jich je málo. To znamená, ona dostane vajíčko z cizí ženy. Embryo. To vajíčko se oplodní spermiemi jejího manžela nebo partnera. No, ale je to cizí vajíčko. Je to kůkačí systém trošku. No, geneticky tam její není, to je není, pravda, no. Ale ona je těhotná, ona tomu miminku dává těch 9 měsíců to co no, potřebuje, to... ona to dítě... Ale to vajíčko není ona, že jo? Víte co, to je tak, že oni mi pak ty děti chodí ukázat. No. A to byste nevěřil, jak jsou těm matkám podobný. Kterým ale? No, těm, co je porodili. Těm, co je porodili? No. No tak to asi za těch 9 měsíců se tam ten organismus no, nějak no, do toho no, pustí, právě. Takhle, že jo? No a ze zákona žena, která dítě porodí, je matka, takže je to nespochybnitelné. Ne, to jo, to je samozřejmě, no a tak. No ale ono to prosím vás stoupá velmi rychle, stejně tak jako stoupá ten věk těch žen, ne? Jako oni dělají kariéru, nebo co je ten hlavní důvod, proč jdou tak pozdě? No určitě, protože ono
se mluví o takových těch anglosasové, triple S ladies, single, sexy, successful. No. Aha. Ale ono je to samozřejmě mnohem složitější, protože všichni chtějí napřed dostudovat, pak teda si vybudovat pozici, pak mít nějaký ekonomický zázemí a pak teprve přijdou ty miminka. A ono je 40, právě. Jo. A jako ten věk je opravdu naprosto zásadní prognostický faktor. Ať co do naděje na spontánní otěhotnění nebo na naši úspěšnou léčbu. Protože, a to se taky jako sice říká, ale obecně možná neví, že vlastně ta plodnost začíná klesat už v 25. I u muže? U ženy. Naopak, u muže to kulminuje ve 30. Tam to je dobrý. Ale u ženy od 25 už... A padat to začíná kdy u muže? Charlie Chaplin, Pablo Picasso, 80 let. Není problém. Není problém. Vy teda máte přehled celkově o té porodnosti. My jsme na tom tady dost blbě, že jo? No jo. Podívejte, ono, já vám řeknu jenom jednu věc. Možná jste v poslední době zaznamenal, že média mluví v České republice o takzvaném baby boomu. No. Aby se populace udržela stabilní, aby nerostla a nesnižovala se, tak by na jednu ženu mělo připadnout 2,1 desetina dítěte. Uh-huh. V tom českém baby boomu to bylo 1,45. A porodnice praskaly ve švech. Já nevím, co by se dělo, kdyby opravdu dámy začaly rodit 2,1 dítěte. No, na mě nekoukejte, já mám 4 děti, ale... No dobře, ale... Čili vymíráme v podstatě. No, ono se to kompenzuje tak odinut. No, ale to nemění za to, že my vymíráme. Že jo? No, je to tak, ale no, zase my děláme, co můžeme. 0,7 dítěte nám chybí. My děláme, co můžeme, protože... Pravdou je, že v České republice se rodí v současné době asi 3% dětí po asistované reprodukci. Mm-hmm. Teď nemluvím o dětech, které se rodí po jiných typech léčby poruchy plodnosti, protože ty se neregistrují, ale ty děti po asistované reprodukci ano. A ono, počet těch dětí, kolik se kde narodí, není ani tak závislé na plodnosti populace, ale na tom, jak je nastavený úhradový systém téhleté léčby. A překvapivě v Evropě je na tom například nejlépe malé Slovinsko, kde mají po asistované reprodukci 9% dětí, protože mají velmi štědrý úhradový systém, že to stát zaplatí. Pardon, kolik to tak stojí, to kola jedno dítě, klasika? No, počkejte, teď jde o to, na co se ptáte. No, nejde nám to, přijdeme, že máme problém a potřebovali bychom teda dítě. Léčba. Jeden cyklus mimotělní oplodnění stojí, řekněme, kolem mezi 50-60 tisíci korunami, kdybyste si to měl platit všecko sám, bez účasti pojišťovny. Když se ale zeptáte, kolik stojí jedno dítě stát po asistované reprodukci, tak je to někde kolem 180 tisíc korun asi. 180? Což si myslím, že je dobrý. 180 000. Představte si, že za 180 tisíc celý život přispíváte do systému. No ne, to je dobrý, ale počkejte, 180 tisíc to přijde stát s tím, že ty lidi platí kolem 50? Ne, já teďka, to je kalkulace, která zohledňuje to, že neotěhotníte napoprvé, že se to musí opakovat někdy, že jsou komplikace, něco stojí péče o těhotnou, o porod a tak dále. Čili tohle všecko, když zohledníte, tak to vychází takhle. Aha. Vlastně dá se ale předpokládat, že perspektivně se budou děti rodit jenom takhle. Skoro. No, já doufám, že ne, ale musíme se všichni zpamatovat. No počkejte, jak se já mám zpamatovávat třeba? No tak vy musíte si zvát lidi do pořadu, který to budou vysvětlovat, že je dobrý mít děti před 35. A taky na to musí začít pracovat politici. Jako politika státu. Politika státu, protože... Viz Slovinsko,
úhradový systém, jak jsem říkal, a tak, a další pro populační opatření. Takže jako my se můžeme strhnout, vy se můžete strhnout, ale pokud nebudou jaksi adekvátní pro populační opatření, které skutečně budou motivovat mladí lidi k tomu mít včas děti a ty holky budou hrdinky s těma kočárkama na nástupním ostrůvku tramvaje, tak se nehnem z místa. No ale oni tady se vytahují, že děláme ty podpůrné opatření pro rodiny a příspěvky a takový. A koho motivují? Nevím, já říkám jenom, co říkají, že jako podporují rodiny s dětmi nebo co a tak. No. Říká se to hodně. No. Takže je to blbě zatím. No tak, takhle, ne úplně zase, abychom byli fér, ne úplně, ale mohlo by to být mnohem lepší, to je pravda. No tak vlastně ukáže to vzestup té porodnosti. Přesně tak. Pardon, a vy máte kolik dětí, pane doktore? Já mám skoro splněno, 2. 2? No 2,1 bychom potřebovali. Jo? No. On každej si takhle uleví a ono nám pak chybí. Tomko Mardešič. Pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na stanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.